Ahoj, děti, tak do čeho se pustíme dneska? Tak se pustíme do cvičení, které je na straně 1, prázdný čtverec, a je to páté cvičení. Já ho otevřu a vy přečtete zadání, tak se o to pokuste. Nakresli jednu dopravní značku, a kdo ty značky zná, tak to přečetl, nakresli jednu značku Dej přednost v jízdě. Tak se do toho pustím. Nejdřív se podívám pořádně na ten obrázek, pořádně si to prohlédnu a vidím, že ta dopravní značka má tvar trojuhelníku. Ale pozor, ten trojuhelník je postavený na špici. Tak se o to pokusím. Trojúhelník, tři strany, tak, postavený na špici. Pozor, je bílý uvnitř, ale na okraji je červený. Takže já si tady vytvořím takový pás kolem dokola, který i hned červeně vybarvím. Tak, a teďka ta značka nám nepoletuje, je tam pěkně postavená u té silnice, takže tady je nějaký ten kovový kůl, tak tady ještě by mě to mohlo utíkat. No, takže teďka si vemu, no a nějakou asi, asi takovou šedou, jenom tuškou to takhle vybarvím šedou barvou. Bezva. Tak, já jsem zvládnul značku Dej přednost v jízdě. Vy ji zvládnete také, ale těch značek, které se dají jednoduše namalovat, je daleko víc, takže pokud máte u sebe čistý papír, zkuste se podívat po dopravních značkách no a zkuste je malovat.